Tak jsme zase tady. Už ne v Unip aréně, ale tentokrát už v O2 Univerzu. A než vrhneme na výsledky, chceme vám ukázat mistrovství i trochu jinak. Co je k takové sportovní události všechno potřeba? No tak především dva skvělí moderátoři, ne? 3 haly, 16 rozhodčí, 19 týmů, 144 zápasů 5000 diváků. a 10 743 vypitých piv. A jenom 2 rozlitý. Tak jsme si řekli, co je takovému mistrovství potřeba, a teď si pojďme říct, co se na něm dnes odehrálo. Já jsem se zaměřil na kategorii jednotlivců a v té se už dnes objevily některé zajímavé výsledky a zápasy, a to především v naší skupině, kde Ondřej Vít podléhal hráči z Rumunska, a myslím si, že i ve skupině druhé, kde si korejský hráč poradil s reprezentantem slovenského týmu, s Markem Hulínem. Tady to vítězství se taky možná neočekávalo. Nicméně jde vidět, že nohejbalová singlová špička jde opravdu nahoru a bylo to vidět opravdu především na té hře rumunského hráče. Ještě se zastavím u hráče italského, s tím si Ondra poradil poměrně snadno. Šlo vidět, že hráč postoupil z divize B, jeho hra tomu odpovídala, nicméně zlepšená určitě byla. 2 jasné výsledky v Ondrův prospěch se asi čekaly, ale hra nabídla i zajímavé okamžiky v podobě šlapeného kraťasu Ondry, což se v singlu zas tak moc nevídá, ale italský hráč to přesto dokázal doběhnout a ještě z toho dokázal vykouzlit bod, a tím si zasloužil Ondrovo uznání, Ondrův potlesk a taky ovace celé haly. Rumunský hráč typově spíše bych řekl trojkový nebo dvojkový, ale spíš takový vyšší, robustní blokař. Měl výbornou kopací techniku, až mě to překvapilo horu tělem. Co mu šlo na tělo nebo co mu šlo do úrovni nad pas, tak si dokázal hezky přijmout i nohou. U země to bylo horší, z toho potom Ondra i těžil. Nicméně první set překvapil právě svou strojově klidnou hrou, absolutně bez nervů, kdy i sice kazil, ale když potřeboval udělat bod, tak ho udělal a vyhrál 11-6. V druhém setu to Ondra trochu zpřesnil, nechal ho víc hrát, hrál mu víc ty nízké údery nebo nízké i servisy do noh třeba, a těžil z toho on, vrátil mu porážku z prvního setu stavem 6-11. Ale v setu rozhodujícím se Rumun zase vrátil ke svojí strojové hře v tom smyslu, že opravdu, když potřeboval ten bod udělat, tak ho udělal. Kazil, ale body prostě dělal, hrál i techniku, nebál se toho, razantní servis, který šel spíše do země než do dálky, a set zakončil stylové za stavu 13-11 SM, čímž si vydobil první místo v této tabulce skupinové, singlové, a Ondru odsoudil na místo druhé. Takže jde vidět, že single jde opravdu nahoru svou úrovní a Ondra se ve čtvrtfinálové skupině bude muset set sakramensky snažit. Tak já jsem se dneska zaměřila na zápasy dvojek, kde se našim klukům vedlo velmi dobře a oproti singlu zde už k žádnému překvapení, co se týče naší reprezentace, nedošlo. Kluci oba zápasy ve skupině víceméně jasně vyhráli, kdy Petr Gulda jakožto trenér během nich protočil všechny formace, které se z tria Lukáš Rosenberg, Jiří Kalous a Pavel Kop dají poskládat. V prvním zápase kluci narazili na Ameriku, která postoupila z divize B a nedělal jim příliš velký problém, kdy po setech 11-2 a 11-3 ve prospěch České republiky bylo jasné, kdo je tím lepším týmem. Tady vlastně Ameriku rozložil už Kalous s servisem, kdy oni si vlastně nebyli úplně schopni přijmout a víceméně jenom vraceli zadarmo přes, takže si naši kluci mohli vyzkoušet, co chtěli, a se soupeřem se nějak netrápili. O trochu lépe drželo tempo Polsko, ale to i díky tomu, že z naší strany přišlo pár chyb. Nicméně na konci svítil stav 2-0 opětně pro naše kluky a ty tak suverénně postoupili z prvního místa ze skupiny. Když se překvapení netýkalo našich kluků, potkalo ovšem reprezentaci Slovenska, která nakonec ve 3 setech prohrála s reprezentací Francie a ze skupiny půjde až tak z druhého místa, což je určitě jistým překvapením. A je otázkou, jak to Slovákům půjde nadále, protože krom toho, že Francouzi hráli dobře, tak Slováci rozhodně nepřevedli tak dobrý výkon, na jaký jsme od nich zvyklí. A na trojku už jsme byli společně, teda na trojky. A musím říct, že trojky byly jasnou záležitostí našeho týmu. Co říkáš, Eri? Já souhlasím, to bylo víceméně stejné jako ve dvojkách, kdy si naši kluci dělali, co chtěli a zkoušeli formace všeho druhu a fungovaly všechny. Musím říct, že na první zápas proti Iráku se na kurtu objevil
Lukáš Rosenberg, Ondřej Vít a Honza Vanke, zatímco proti Polákům už hrál Kuba Pospíšil, za kterým byl taktéž Ondřej Vít a Michal Kolenský. Přesně tak. Takže si to kluci mohli vyzkoušet, byly tam určité variace, ale oba dva výsledky byly jednoznačné. A myslím si, že ta dominance na síti, a zvláště pak u Kuby Pospíšila, který ty Poláky patovýma úderama a hroznýma ránama úplně ničil, se ukázal jako nejúčinnější. Tam si troufnu říct, že kluci z Polska občas tady tak koukali, jestli vůbec ten balón mohl být vevnitř a jestli je možné, že to až takovou diagonálou vyletělo ven z kurtu a zároveň ten balón nebyl v autu. Nicméně vždycky byl dobrý a nedokázali s tím prostě nic dělat a bylo vidět, že tohle vlastně ani neznají úplně, co se týče toho, co trénují asi oni u nich. Je to tak, kluci dominovali také přípravou, protože oba dva naši smečaři, jak Honza Vanke, tak Kuba Pospíšil, měli zpravidla skvěle nahráno, což jim dovolovalo tady ty útoky realizovat. A my se jenom můžeme těšit, jak kluci tady tu svoji formu přetaví do čtvrtfinálových zápasů. Je pravda, že prozatímní soupeři asi úplně nemohli prověřit to nejlepší, co v klukách je. Kluci předvedli dobrý výkon, tak budeme doufat, že jim vydrží a bude se, řekněme, možná ještě zkvalitňovat, až narazí i na silnější soupeře. Je to tak, ale aspoň se tady rozkoukali, užili si trošku atmosféru a nás už teďka čekají jenom lepší a lepší zápasy. A my doufáme, že u toho budete s námi. Eriko, dneska jsme tady už několikrát zmínili rozhodčí. Víš, co je vlastně zapotřebí, aby si tady jako rozhodčí mohla fouknout? No, to já teda nevím, no. Za prvé je důležité mít zájem o Footnet. Za druhé udělat si licenci u NIFu typu A. A za třetí musí si vás vybrat vaše reprezentace jako nejlepší rozhodčího v České republice. A na úplný závěr jsem si pro vás připravil takové mezinárodní nohejbalové okénko. Máme tady Matuše ze slovenské nohejbalové reprezentace. Já tě tady vítám. Chtěl jsem se zeptat, mě prostě baví ta nohejbalová terminologie. Rozumíš, u nás, když to kopneme, ten míč, mimo hřiště, tak tomu říkáme out. Jak se tomu říká u vás? Out. Aha, no dobře, ale tak když kopeme z výšky dolů přes síť jako útok, tak je to u nás smeč. U vás asi... U nás je to takisto smeč. Aha, no jasně, no. No ale když té smeči chceme zabránit a dáváme nohu vysoko, víš, přes síť, tak tomu říkáme blok. To asi... Je u nás takisto blok. Aha, no, tak vidíte, tak jste se dozvěděli zase něco nového a vidíte, že jsme každý úplně rozdílní v tomto sportu, že jo?